ahoj, chcete si při dělání kostýmu trošku ulehčit práci a dělat všechny ty různé latexové kreace na něčem jiném než na sobě? S takovýmhle odlitkem si můžete připravit i několik dní dopředu. A hlavně se všechno dělá jednodušeji. Teda, jenom musíte udělat ten odlitek. Tak jdeme na to. Jako první budete potřebovat nějakou tašku, kterou na sebe dáte, ať se moc nezašpiníte. A ideálně hoďte něco i pod sebe. Odličte obličej, ať je opravdu čistý. A je jedno, jestli jste se ten den líčili nebo ne. Pleť vyčistěte i tak. Vlasy učište do uhlazeného celíku, ať se vám nikde nepletou. Dneska soudíš krásy nehrajeme. Pak vezměte potravinovou fólii a vlasy obalte. Klidně několika vrstvami. Hlavní hvězdou tohohle výtvoru je totiž sádra, která prakticky nejde z ničeho umýt. A už vůbec ne z vlasů a chloupků. Takže před ní budeme muset pečlivě chránit. Proto ještě pro jistotu fólii přilepím na čelo lepidlem na řasy, ať se náhodou během procesu neposune. Vaším nejlepším kamarádem se na několik dalších hodin stane vazelína. Bohužel, teda aspoň pro mě, protože já ji nesnáším. Přijde mi na obličej nechutná, ale jinak to dneska nepůjde. Pořádně obalte vazelínou všechny chloupky na obličej, takže řasy, obočí a ve finále i celý obličej, protože ty jemné chloupky všude na tváři máme všichni. A jdeme na to, modelování. Používám sádrový obvaz. Stojí pár korun a jednoduše se s ním pracuje. Je to v podstatě klasický obvaz obalený suchou sádrou. Nastříhejte milion různě širokých a tenkých proužků. Doporučuji asi tak třikrát víc, než si myslíte, že je dost. Stříhat je pak během modelování je totiž docela složák. A jsme u toho. Nádech a jde se na to. Každý proužek obvazu namočte do vody, trošičku ho vyždímejte mezi prsty a dejte na obličej. Sam se přichytí a bude tam držet. Já ho pak jen prsty uhladím, ať za prvé dobře na obličej přelne, za druhé ať je hladký a za třetí tak rozetřete tu sádru. A tohle technikou pokračujete, dokud nezakryjete celý obličej. Já začínám na tvářích, protože tam je spousta v uvozovkách rovné plochy, kde se dá učit a až si techniku osahám, přesunu se dál. Ale nejdřív zakrývám ty jednodušší místa. Plus, logicky, nechcete si hnedka zakrýt oči, ať něco vidíte. První zakrývám pusu, protože dýchat nosem není problém. Nos logicky nezakrývám vůbec. Stejně jako s očima. Nejprve zakrývám jedno a až úplně na konci zakryju druhé. Ale upřímně, není to nutné. Dá se to dodělat i potom, co masku sundáte. Pamatujte, že první prioritou je vaše bezpečnost. Proto určitě mějte po ruce někoho, kdo vám buď pomůže, nebo na vás může dohlídnout a pomoct vám masku rychle sundat. Pokud máte pocit, že je něco špatně, určitě se sundání masky neváhejte a neotálejte. Obvaz stojí pár korun a celý proces můžete udělat znovu, vaše zdraví za to rozhodně nestojí. Vidíte, že obvazy nanáším v několika vrstvách. Maska musí být poměrně silná. Proto i střídám směr, v jakém proužky pokládám. Někdy svisle, někdy vodorovně. Takhle bude celá maska jakoby propletená a bude dobře držet. Zakrývám i spodek čelisti a brady, stejně jako čelo a skoro až půlku hlavy. To proto, že odlitek bude mnohem menší. Radši zakryjte masku víc než míň. Ostatně větší odlitek se vždycky hodí, s menším toho moc neuděláte. Každé plátínko uhlazuju a zvlášť kolem očí jsem extra jemná. Vůbec netlačím. Oči mám v klidu zavřené, nesnažím se otevírat a plátínka tam nedávám tak mokré, aby mi sádra nenatekla do očí. Radši pak trošku namočím prst a tím vlhkým prstem obvaz uhladím. Upřímně, dost jsem se bála, že mě chytne nějaký klaustrofobický záchvat nebo tak něco. A nic, ne že by to byla úplně dvakrát příjemná záležitost, ale rozhodně to nebyl traumatizující zážitek a neměla bych problém to udělat znovu. Postupně ucítíte, jak sádra tvrdne. Až bude všude tvrdá, zakryjte i druhé oko, pokud si troufáte. Já pak i poslepu dávala nějaké proužky na čelo, takže jsem pak zase čekala, až uschnou, ale vy to rozhodně dělat nemusíte. No a můžeme sundávat. Nejdřív začněte hýbat obličejem a pomalu ucítíte, jak se maska uvolňuje z obličeje. Pak ji můžete polehoučku začít uvolňovat od okrajů. Nesundávejte ji z jedné strany, ale spíš ze stran směrem do středu, ať vám nikde nepraskne. Já jsem pak rozstříhla potravinovou fólii, aby se mi sundávala lépe. Říkám, je lepší mít někoho po ruce. Kousíčky sádry, co zbyly na obličeji, nesmívejte vodou, ale odličte třeba tonikem nebo zdrolte z obličeje. Díky vazelíně by to mělo jít levou zadní. Na masku se pak podívám proti světlu a místečka, která prosvítají, ještě zesílím. Samozřejmě, že ne zevnitřku masky, protože to by zničilo celý smysl odlitku.
Celé to nechám aspoň den pořádně proschnout a vytvrdit. Pak si můžu vrhnout na odlévání. Masku vložím do krabice vystlané něčím měkkým. Znovu opakuji, počítejte s tím, že všechno, co přijde do kontaktu se sádrou, poletí do koše. Vezmu sypkou sádru, smíchám s vodou podle návodu. Pro mě to byl poměr 2:3 a míchám, dokud není sádra hladká, bez hrudek. Ještě poznámka k uklízení. Věci od sádry nemýjte vodou. Sádru jen naředíte a v momentě, kdy ji vylejete do dřezu nebo do záchodu, obalíte mrcha trubky a zničí vám je. Zbavujte se ji tedy v tvrdé formě. Například tuhle nádobku jsem potom celou vyhodila. Ideální jsou ale silikonové věci, protože z nich můžete sádru vyloupnout jako stvořítka na led a vyhodit ji ven. Masku zevnitř vytřete vazelínou nebo můžete použít i olej ve spreji. Já pro jistotu použila obojí a osvědčilo se to. A pak pomalu nalejte sádru dovnitř. Ujistěte se, že sádra opravdu zatekla do všech záhybů masky a vymíchejte a vyklepejte z ní všechny bublinky. Postupně zalejte masku až po okraj. Já musela nakonec ještě sádru předělávat, ale nebyl to problém. Nechala jsem to asi 3 dny odpočívat a vytvrdnout, ale jeden den bude bohatě stačit, no a potom můžete sloupnout masku z odlitku. Masku stejně znovu použít nemůžete, takže při slupování může zařvat. Ono to upřímně ani jinak nejde. Jestli doufáte, že jsme na konci, tak marně. Odlitky nikdy nejsou úplně hladké, zvlášť ne ten první. Takže vezměte do ruky šmirgl, papír nebo pilník a uhlazujte. Možná někde budou větší hrudky, které se lépe odškrábou špachtlí nebo jídelním nožem. Já pak opět rozmíchám trošku sádry a vyplním bublinky, které mi při maskování a odlévání vznikly. Plus trošku doladím různé hrbolky a dírky. Pak vše znovu vyhladím pilníkem a můžu lakovat. Vypadá to zdlouhavě a je. Určitě nad tím takových 8 hodin strávíte, ale zase u toho skvěle kouká na seriály. Zkoušela jsem několik typů laků, ale navzdory všem možným doporučením se mi nejvíc osvědčily průhledné laky na nehty. Konkrétně takové ty UV, co se nemusí zapékat. Míchám tu Rimmel a Trendy Dab, protože dávám 2 vrstvy a hold jeden lak došel, ale na značce nezáleží. Maska je pak lesklá, pevná a latex se z ní sundává naprosto jednoduše. Lak nechte zaschnout a máte hotovo! Konečně! Máte svou druhou tvář, na které se daleko jednodušeji připravují různé latexové kreace, třeba na Halloweena. Upřímně, teď ani nevím, na co jiného by to šlo využít, ale na kostýmy určitě. Proces sice trvá dlouho, ale je to příjemný relax a rozhodně to není drahá záležitost. Tak co vy na to, půjdete do toho?